ale můj příběh nejspíš ne. Chráním nevinné. Za všechno vděčíme jen jemu. A v mé šlechetné honbě za spravedlností mě nic nesvede z cesty. O! Již letos proradní psanci objevili stroj starobylé síly a s ní mohou zničit celý svět. Kocoure, pomůžeš nám? Nesmíme ztrácet čas. Udělám to. Kocoure! Valda Alexander Svalda bude mi potřebovat. To je čiči tlapička. Okradu tě za bílého dne a ani si toho nevšimneš. Je to zlobivá číča. Když je svět v nebezpečí, pak jen jeden hrdina... Běž, Kocoure! ...má dost kuráže. Tak to bylo ofous. Aby se do toho obul. Na chlapa nosíš dost vysoký podpatky. 9 životů. Chyťte je! Víš ty vůbec, co dělají vajíčkům v base? Řekl bych ti to. Ale jsem na hniličko. 1 osud. Přijde den, kdy se stanu legendou. Kocour v botách od studia DreamWorks.